Vítejte u dalšího dílu pořadu Teens. Že nás ještě neodebíráte, rychle to napravte, aby vám neuteklo žádné nové video. O čem byly jeho první písně? S kým vším spolupracoval? A víte, s kým by se chtěl setkat? Sledujte životní příběh Eda Sheerana. Tento charismatický zrzek se narodil 17. února roku 1991 v anglickém Halifaxu rodičům Johnu a Imogen. Otec je umělecký pedagog a matka návrhářka šperků. Má staršího bratra Matthewa. Zajímavé je, že i ten se dnes věnuje muzice. Je skladatelem klasické hudby. Jako malý byl Ed prý trošku podivín a neměl mnoho přátel. Již od útlého věku jej bral otec na koncerty, které ho ovlivnily v budoucí tvorbě. Od 4 let zpíval v místním kostelním sboru, brzy na to se naučil hrát na kytaru. S tou později trávil většinu času. Naučil se zpívat písničky různých interpretů, jako například Boba Dylana nebo Erika Claptona. V 11 letech navštíví koncert Damiena Rice a setkává se s ním osobně v zákulisí. Ten v chlapci rozpozná talent a doporučí mu, aby začal skládat vlastní písně. Hned druhý den začíná malý Ed psát první texty. Jak sám říká, jeho zpěv byl tehdy příšerný a k tomu, aby se dopracoval na dnešní úroveň, mu nestačil pouze talent, ale také tisíce hodin tréninku. Velkou inspirací jsou pro něj například The Beatles anebo Eminem, o kterém později uvedl, že je skvělý rapper a rád by se s ním jednou setkal. Roku 2004 začíná svou hudbu nahrávat. Úplně první album, které kdy vydal, se jmenuje Spinning Man. Je na něm 14 písní. Většina z nich je o jeho dětské lásce Claire, do které se zamiloval, když mu bylo 13. Vydal zhruba 20 kopií, přičemž 19 z nich má doma. Nechce totiž, aby se album dostalo na veřejnost. V roce 2005 pak ve svých 14 letech vydává první veřejné album s názvem The Orange Room. Do you ever wonder if the stars shine out for you, float down like autumn leaves, hush now, close your eyes before the sleep, and you're miles away, and yesterday you were here with me. Another tear, another cry, another place for us to die, it's not complicated. O rok později se seznamuje s Davidem Michaelem Rosenbergem, kterého znáte jako Passengera. Oba se tehdy vzájemně ovlivňují a asi by je jen těžko napadlo, jak daleko jejich hudební kariéry povedou. Dodnes jsou dobrými přáteli. Psal se rok 2008, když si Ed zbalil všechny věci včetně své milované kytary a vyrazil do Londýna, kde se rozhodl prosadit jako profesionální muzikant. Další 2 roky pak hraje v barech, na malých koncertech a také jako pouliční muzikant v různých zákoutích hlavního města Anglie. Během této doby vydává další alba, ale žádné z nich nezaujme natolik, aby jej proslavilo. Když by bylo možné cestovat v čase, Ed by se prý rád vrátil právě do doby, kdy žil bezstarostný život a hrál pro lidi na ulicích. Last one in this cold world is to make music and use it, not to abuse it and get infected with the who's who of music. Who did it? Who is it? Who's in it? Who? What the hell does it matter? Chitter chatter, don't matter. What are you doing? Don't matter to me. All that one is a bit of diggity in me to battle this industry. Zlom v jeho kariéře přijde díky jednomu videu, které nahrál na internet.
Na zpívajícího Sheerana narazí při online surfování rapper Example a je natolik zaskočen, že ihned pozve tehdy 19-letého Eda na svou první koncertní tour jako předskokana. Sheeranova hudba se tak dostává k mnohem více lidem a neunikne ani pozornosti Jamieho Foxe, který anglického chlapce pozve do své rádiové show v USA. Edovi se tak dostává publicity také za oceánem. A když brzy na to vydá nové album, i bez větší reklamy se usazuje na druhém místě iTunes chart. Jen za první týden prodá přes 7000 kopií. O něco později ho oslovuje větší hudební vydavatelství, a sice Atlantic Records, se kterými podepisuje smlouvu. Koncem dubna roku 2011 vystoupil se svým singlem The A-Team. O 6 týdnů později vychází píseň jakožto hlavní singl v digitální podobě nově vydaného alba Plus. Tato deska z něj udělá celebritu světové úrovně. Jen za první týden se mu podařilo prodat 58 000 kopií, po prvním půlroce od vydání má jen v Anglii prodáno přes 1 000 000 kusů. Píseň The A-Team vynese Edovi cenu Ivor Novello Award. I'd like to convey an image of just a regular person rather than being very glossy. I'd like to look like someone's kids or someone's mate or someone's brother rather than someone that you wouldn't ever meet. In 5 years' time, I'd love to be writing for other people because I think I could add something to their music and also playing with people that I admire all the time and having a loyal fan base that come to shows. Nyní už lze určit, jakému hudebnímu žánru se tento talentovaný zpěvák bude věnovat. Jeho tvorba se vyznačuje směsicí popu a folku. Následující roky jsou pro Eda velmi plodné. Pomáhá s vytvořením písničky Moments pro nedávno vzniklou chlapeckou kapelu One Direction. Kromě toho, že vyhrává Brit Award pro nejlepšího mužského interpreta roku, vystupuje na zahájení olympijských her v Londýně. Objeví se také na slavnostním prestižním koncertě pro britskou královnu a hlavně navazuje jednu důležitou spolupráci. Je osloven zpěvačkou Taylor Swift. Pro její nové album spolu nahrávají duet a později společně absolvují několik koncertů. Podle jeho slov mu Taylor otevřela mnoho dveří a jsou dobrými přáteli. Během posledních let své kariéry se Ed Sheeran stal jedním z nejpopulárnějších interpretů světa. Znovu se podílel na nových písních kapely One Direction. Vydal další dvě alba, a sice Multiply v roce 2014 a Divide roku 2017. Získal 2 ceny Grammy za píseň Thinking Out Loud a mimo jiné složil soundtrack k filmu Hobbit. 2 nejnovější písně Shape of You a Castle on the Hill zažívají masivní úspěch a v mnoha zemích se drží na prvních místech hitparády. Ed umí hrát nejen na kytaru, ale také na bicí, violončelo a piano. Kromě rodné angličtiny se domluví také německy a řecky. Momentálně žije s přítelkyní Cherry Seaborn, se kterou se znají už od dětství. Hodnota jeho majetku je odhadována v přepočtu na 1,5 miliardy korun. Přestože je poměrně skromně. Své první auto, starého Mini Coopera, si pořídil až roku 2015. V té době však ještě neměl řidičský průkaz. Nedávno si pořídil Mercedes G-Class SUV. Pro časopis Mirror uvedl, že si u svého domu postavil hospodu, kterou propojil s domem podzemním tunelem. Má stále stejný bankovní účet z dob, kdy byl ještě teenager. V jednom rozhovoru uvedl, že i přes své bohatství si vyplácí mzdu pouhých $1000 měsíčně. Většinu peněz dává pryč na charitu. Ladies and gentlemen, the first dance as a husband and wife. Bring in the wedding singer, please. Here he is. Happy wedding, Ben. Shall we? Yeah. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off all your feet, will your mouth still remember the taste of my love
will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Doufáme, že jste si tento díl užili. Pokud nás ještě neodebíráte, můžete to nyní napravit. Děkujeme, že jste s námi.